OMG, lidi, našel jsem Brawl Stars simulátor, ale verzi pro prémiový youtubery, takže to znamená, že je tam zdarma Brawl Pass a všechno možný a není to fake, dokonce je tu i Bass. A nejen to, je tu Bass i se skinem a nejen to, je tu i Griff. Takže dejte like, pokud ho chcete, dejte like na video, plus.